S taškou? Já jdu otevřít. Ale zostaňte sedět. Oni sa chcú bálať. Zeleno-červený hovnivál. Čau. Čaute. Ostatní sa dosypú potom. Hej, super. Čaute. Ahoj, čau. Čaute. Môžeme si sadnúť. Kľudne si sadnite. Vy chodíte vždy takto vo dvojici, predpokladám. Ne, ostatní prídu potom. A koľko vás je ešte tak celkovo? Koľko? Snáď 5-krát, 10-krát. 20 raz. Tak to je pohode. Geňa, nechaj idem otvoriť ja. Staraj sa o hosti, prosím. Nie, toto som sa tak chcel opýtať, ale nepozval. Ani ja som ho nepozval. Tak ho nehodíme. Keď budete mať čomu, tak nás otočte. Prepáčte, to je internet. Máš niečo spoločné s Hitlerovým toasterom? Jenom oblečení. Dobre, tak nič. No, chalani, vás mi je vás hrozne ľúto. Áno, my vieme, že vypadáme ako už raz použitý, áno. Vy ste niečo, červenil na trávniku? Ne, alebo ste zeleno-červený toaletný použitý papier? Nejsou. Ticho, teba sa nebudeme pýtať až potom, a ticho. A vy vždycky přijete, ale hnete si, jo? Ne. Nás? Ja mám takový zvyk, že pořád do všeho. Je dôležité zelená s červenou? Je. Je, nebo ne? Je. Je. Vietrník z rozprávky, tento raz to vyjde. Není to vietrník. Počkaj, tam bol vietrník, měsíčník a slunečník. Konečník. Vy jste nějaký čistící prostředek, že ležíte na podlaze. Geňa, strašne pomaly padali. Dostali sme sa sem nedopatrení. Takže byste se sebrali a vypadli? Ne. Myslím, že už to je koniec pohybu. To je celý, to je váš stav tohle. Takhle vypadáte. No zhruba. Zhruba ako čo? Kam to položíš, tam to zostane, nie? Tam sa to takto pomaly zdrbe. Tam to takto pomaly padne, hej? Tak tam nás nemalo čo držať. Kluci, ten má stisk. Muškáty. Ty vole, muškáty drží květináč, ty nemůže být, to je nějaký rosol nebo želé. Není to rosol a pod to se klidně podepíšu. Začínám si sebou rozumět, já taky. Stačí pohled. Taky spolu vidíme. Myslíš něco na psaní? Jo. Čumíšku, já to nemám kožíšek. A proč mám kufr? Cože? Protože tam sa otláčaš, lebo si pečiatka. Ještě pořád píšete pečiatku? Robíš si zo mňa srandu. Vybav si to s ní. Buď budeš pečiatka, nebo ti rozbiju hubu. Píšeš? Jo. Píšeš? Já vypnu rádio, ať se slyšíme. Perím baba, čo píše.
chleba, jo, ale nepíše. Čurko nemil má. Čurko ty nebyl. Aspoň nás otočte. Oni hrajou s tebou bábu, nebo co dělají? Otoč nás odtiaľ. Chceš otočit? No. Tak nevládnou první, no. Já vás neotočím takhle. Otočiť to je, že prevrátiť. Otočiť je, že budem smerom tam. Kdybyste věděli, co já jsem zažil. No. Kam já se všude vejdu. No. Chceš nějaký tělísko? No, Zase nič, čo? myslelo jsem si, že nejsem tělísko, ale stalo se. Zase nič, čo? Době? Černobiele, černobiele, zeleno-červené, černobiele. Černobílý znám jenom to. Psy. A nebo chlast. Nebo černohlas je viac? Viac, ale môj tu nie je, tak som prišiel s ním. A já chtěl být pes, já chtěl být kokršpaděl. Nebo hračany jsem chtěl být. Já chtěl být kalkulačka. Dalmatínci. 101 dalmatínců. Ano. Takhle. A taky jsem chtěl dělat s Vinetuem, Jako stojo, ale s stojo. Indiánama. To by nesedel. Môj tu nie je. Tvoj čo tu nie je? No môj. Čo tvoj? Tak môj druhý. Ty tady máš druhýho. Ne, to není on. O to nie je môj. Tvoj kolega? No môj tu nie je, tak Můj taky ne. Tvoj kolega? áno. Kolega čo? Ako čo? Ako kolega spolukolegovník. Ako chodíš spolu kolegovníkom? Nie, my sme prišli dvaja, ale No tak to není, ne? nie je to. Tak ti to hasne. Tak ale si, prečo to je tu ty? Vy jste svatba, vy si Černok vzal Milošku, nebo co jste? Ještě jednou. Figurky šachové. Otoč sa otáča. Čo sa otáča čierno-biele? Otáčí se černobílý, se otáčí. Terče! Uhádol si to, je to možné, ale nie, to som žartoval. Ještě co řekneš, poraď se se mnou. Tady máme Len želé. na skúšku, keď nás otočíte, to je len na skúšku, lebo ja tu nemám svojho. Černobílý otočil. A ten tvoj? Jste nějaký alkohol z Čech? Ten tvoj kolega je tiež čierny. No? A tvůj kolega je blondětej? Jo. Jo? Jo. Super, tak jsou 4, ty, ale co dál? Koľko je čiernych? Čo? Koľko je vás strašne čiernych? moc. Nás? No. Takýchto ako ja? No. Iba jeden. Ale my jim říkáme Afroameričany. Ostatní proste nemali čas, no. On Když, je môj. když vás otočím, No, změní se pro mě něco? nie. Když otočíte mě, tak budete v televizi. Promiňte, my se na chvilku odskočíme. No, Jeňa, ty to zase jdeš. Tak nás aspoň otočte. Ti říkám, to je černobílá televize. Jestli je Bůh, tak mě uhádnu. Černobílá televize, tak ji otáčíš. Když ji otočíš, tak vidíš barvu. Ne, ale... Ale čo? Co je černý a bílý? Pojďme logicky, co je černý a bílý? Saklantov je v saku. Černý a bílý je... Sníh, vole, by bílej. Černý sníh. Ale ovno, říkám ti, bílej je sníh a černý je uhlí. Jsi tady? To už jsem ti říkal, jak jsem jednou šel do kasína. No. Vyrazili okamžitě. Tohle je číslice. Tam jsou červený, ne, že by Aha, to hrál. Tak to jsou jen ty dvaja. Ale my sme tu inak pre vás, lebo Čo je? už je aj to, Nemáš to je čo vlastne robiť? nie pre pokročilých. Vy, oni jsou karty a jsou bleček. Nejsou bleček, jsem říkal tak. Jsou karty, černý Petr. Máte niečo spoločné s hazardnými vecami? Ani uměle. A, tak beru zpět. Vyzliekam si kožušom. Jste karty? Čierny Peter. To jsem říkal, vole, hej, A to som tady počul. Kanasta. Teď zas bude hádat, teď zas bude říkat.